Jak proměnit naši energetiku a zvýšit energetickou bezpečnost? Jak se zbavit závislosti na fosilních palivech? Nebo jak s energiemi efektivněji hospodařit? Na to odpovídá podcastová série Pod proudem, kterou pro vás připravuje portál obnovitelně.cz ve spolupráci se Svazem moderní energetiky a Aliancí pro energetickou soběstačnost. Já jsem Ondřej Novák a vítám vás u dalšího dílu podcastové série Pod proudem. Dnes si budeme povídat o změnách v legislativě. Ve studiu je tu se mnou dvojice právníků. Vítám Pavla Douchu a Luďka Šikolu, partnery právní kanceláře Doucha Šikola. Advokáti, dobrý den. Dobrý den. Pěkný den. Loňský rok byl, co se týče energetické legislativy, hodně překotný a hodně nabitý. Dočkali jsme se třeba schválení novely Lex Oze 1, která upravila pravidla pro stavbu obnovitelných zdrojů energie. Revoluční legislativu schválila taky Evropská unie a hodně se diskutovalo o stále připravované novele Lex Oze 2, která má umožnit vznik komunitní energetiky. Pánové, jak to zpětně hodnotíte, tady ten vývoj a to, co se Všechno podařilo v té krizové době prosadit. Pane Šiklo? My jsme v energetice a v energetické legislativě na její dynamiku zvyklí. Bylo to tak vždycky. Ta překotnost pro nás není nic nového. Když si vezmu, tak třeba energetický zákon už byl od svého schválení v roce 2000 novelizován snad 30krát. Stejně tak zákon o podporovaných zdrojích už byl mnohokrát novelizován. Takže překotnost v energetické legislativě je úplně normální. To, co si myslím, že se loni začalo dařit a, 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 myslím, je významné, tak to je, že se skutečně podařilo schválit něco, co asi by bez té ruské války a bez té hrůzostrašné doby nebylo možné a to skutečně prolomit některá tabu a umožnit zrychlený development obnovitelných zdrojů, vlastně stanovit, že obnovitelné zdroje energie máme vystavět a máme je provozovat ve veřejném zájmu, aby se nám jako lépe považovaly ty různé veřejné zájmy, na kterých společnost má má zájem, takže v tomhle směru uh, si myslím, že jako došlo k velkému pokroku. Uvidíme samozřejmě ještě, jak v České republice budeme uh, schopni tyhle, tyto zákony aplikovat, jak je budeme schopni převádět do praxe. Jinak si myslím, že samozřejmě i vláda, i vláda uh, v té energetice věnuje mnohem větší pozornost, než, než ji věnovala uh, v minulosti. Zase je to zřejmé uh, zjevné z toho uh, velkého růstu cen energií. Samozřejmě na tohle musela vláda reagovat i z hlediska toho uh, sociálního a i z hlediska té energetické bezpečnosti prostě domácí zdroje potřebujeme takže potřebujeme uvolnit, uvolnit uvolnit jejich development. Mně se například líbí, že vlastně teďka v tom přesnění nebo novelizaci programového prohlášení vlády Vláda skutečně jak se zaměřuje na ty domácí lokální zdroje, výslovně je tam například stanoveno, že se zvýší podpora bioplynu, biometanu a vodíku, to si myslím, že je ten správný směr, protože jak v elektřině, tak v plynu, tohle to jsou domácí zdroje, a kterými si můžeme výrazně v té soběstačnosti pomoci. Hmm. Vy jste zmiňoval, že spoustu věcí se podařilo tedy výrazně posunout dopředu, když zůstaneme u obnovitelných zdrojů, které nás podcastu pod proudem zajímají převážně. Tak nakolik nebo jak zásadně se tedy ty podmínky pro provoz a budování nových zdrojů změnily díky tedy té přijaté legislativě? Jak jsem říkal, měl by se uvolnit a zrychlit a prolomit ten absolutně zaťatý development těch obnovitelných zdrojů. Mělo by být snažší s nimi projít tím povolovacím procesem přes stavební úřad a mělo by být umožněno i umistovat obnovitelné zdroje elektřiny nebo i tepla do území, kde to doteďka možné nebylo. Konkrétně jde o to, že i do nezastaveného území bychom měli být schopni umístit například fotovoltaickou elektrárnu. Jak říkám, bojíme se, že aplika a už i víme, že ta aplikační praxe. Je mnohem komplikovanější a složitější, a tam ta změna uh, v přístupu úřadů a úředníků bude určitě delší, než jaká byla rychlost té změny legislativy. Říká Luděk Šikola, a my si tedy ty jednotlivé body ještě rozebereme. Ale uh, na vás, pane Doucho, jak vy to hodnotíte? Uh, vnímáte to taky takto pozitivně, nebo jste k těm změnám a k tomu pokroku trochu kritičtější? Určitě to, co říkal kolega, je pravda a je třeba. Vyjádřit určité uznání vládě a poslanecké sněmovně Senátu, že tyto změny schválili, prosadili. Ale u té energetické legislativy máme jeden problém. My jsme jako Česká republika celkově pozadu už více než dva, dva a půl roku s přijímáním naprosto zásadních opatření a institutů do energetiky, které po nás chce i Evropská unie. Jako jsme součástí Evropské unie. Je tady dokonce i energetická unie, ty pravidla by měly být ve všech členských státech stejná. Takže my tady prostě stále, ani v roce 2021, nemáme v energetickém zákoně zakotveno, co to je akumulace a jak se dá používat. Nemáme zakotveno, co to je agregace, to je takové složité slovo, ale v zásadě to znamená, že by každý měl mít do míry možností, které má, uh, schopnost podílet se. S výšením nebo snížením své spotřeby nebo výroby, pokud má nějaký obnovitelný zdroj, například na střeše, na vyrovnávání výkyvů v soustavě prostřednictvím nějakých celků, společností, které to budou zaštiťovat a zahrnovat jako službu, která se soustavě poskytuje. A to jsou věci, bez kterých prostě eh, eh, technicky. Vyšší míra penetrace obnovitelných zdrojů v energetice nenastane, protože obnovitelné zdroje nám vytvářejí nerovnováhu. Bez akumulace a agregace jich tady prostě nemůžeme nastavit tolik, aby to významným způsobem pokrylo nějakou významnější část spotřeby energie v České republice. Hmm. No a když se zaměříme na ty konkrétní změny, které se podařilo prosadit, zejména tedy v rámci té novely nazývané Lex OZ1, tak jak zásadně se tedy podle vás změní, anebo rovnou usnadní tedy budování nových zdrojů a provoz těch stávajících? Hmm. Já část té novely nazývám novela 50-50-50, což jsou klíčové parametry některých těch opatření, které novela zavádí. První 50 znamená, že licenci na výrobu energie Uh, od účinnosti novely, čili zhruba od začátku února, potřebujete pouze v případě, pokud stavíte zdroj s výkonem větším než 50 kW. A to už je zdroj, pokud se bavíme třeba o fotovoltaice, který uh, několikanásobně uh, pokryje potřeby rodinných domů a vystačí si s ním i většina bytových domů a bude, řekněme, smysluplný třeba i pro nějaké podniky, které by si chtěly na svých střechách postavit fotovoltaické elektrárny. Jenom pro připomenutí, dřív ten limit byl 10 kW. Dřív ten limit byl 10 kW, takže sami vidíte, že to je jaksi významné zjednodušení a to spočívá zejména pak v té administrativě, která s tou licencí byla spojena. To znamená, když jste byl držitelem licence, stal jste se podnikatelem v energetice, musel jste dělat účetnictví, musel jste platit daně, musel jste prostě řešit všechno, co je spojeno s tím, že jste podnikatelský subjekt. Tak to nyní bude pouze u uh, výroben s výkonem vyšším než 50 kW. To je to první 50. To druhé 50 se týká umístěvání nových zdrojů někde na volných plochách. To znamená, uh, pokud by si třeba někdo chtěl udělat nějakou dřevěnou konstrukci na zahradě, na které chce umístit fotovoltaické panely uh, a třeba pod tím, já nevím, parkovat auto, aby na ně nepršelo, tak tohoto eh, podle té předchozí legislativy byla nová stavba, na kterou potřeboval územní rozhodnutí. Takže ponovu také nebude zapotřebí územní rozhodnutí ani na tuto stavbu, pokud výkon té výrobny zase nepřesáhne 50 kW. Mm -hmm. A třetí A... 50 se týká stavebních povolení. Tady se bavíme spíše o instalacích, které se řeší už na stávajících budovách, čili fotovoltaika na střeše, ať už rodinného bytového domu nebo podniku. Dřív ten limit pro nutnost vyřídit si stavební povolení byl 20 kW, vyšší výkon znamenal žádost o stavební povolení. Dnes teda ten limit je 50 kW, to znamená, musel by to být výrobna s výkonem vyšším než 50 kW, abyste musel žádat o stavební povolení. Ale není to tak úplně jednoduché, jako všechno. A je v pořádku, že to není tak úplně jednoduché, protože tady máme určité případy kdy tato pravidla platit nebudou. Například jednáli se o kulturní památky, o památkové rezervace, v některých případech je ochranná pásma, tak tam samozřejmě i nadále bude každý, kdo bude chtít takový zdroj postavit, potřebovat závazné stanovisko orgánů památkové péče. A to samé se týká toho, co je u fotovoltaik vnímáno jako často velmi kontroverní záležitost, to je požární bezpečnost. Neznamená to, že když nepotřebujete stavební povolení, že se můžete vykašlat na pravidla požární bezpečnosti. Znamená to to, že jste povinni je dodržovat, že jste povinni opatřit si dokumentaci, požádně bezpečnostní zprávu a ta pravidla dodržovat, protože ten zákon platí i nadále. Hmm. Vy jste zmiňoval, že ta 50 kilovatová výrobna už pokryje několikanásobně spotřebu běžného rodinného domu. Přece jenom ty průměrné výrobny třeba pro rodinné domy jsou, pokud se napletu, dnes kolem 7 kW, takže byly ještě pod tou minulou 10-kilowatovou hranicí. Tak pro koho je ta novela tedy nejvíc výhodná? Jsou to skutečně už třeba rovnou firmy anebo nějaké bytové domy, které už vlastně taky můžou dnes provozovat společné výrobny? Typicky si myslím, že to budou bytové domy a druhý m, trend, který m, doufám nastane, samozřejmě záleží ještě na spoustě dalších okolností, mimo jiné na přístupu distribučních společností, že se budou zvyšovat instalované výkony u těch fotovoltaik na rodinných domech, protože trend je vyšší míra prodej elektromobilů, jejich využití, ty je potřeba někde nabíjet, kde jinde než nejlépe doma a nejlépe z vlastní vyrobené elektřiny a na to vám těch 7 kW už stačit nebude. Říká Pavel Doucha. Jedna věc je tedy schválení nové legislativy, druhá věc je její uvedení do praxe. Jak to dneska tedy vypadá s přístupem třeba stavebních úřadů a dalších subjektů, které by se měly těm změnám legislativy už také přizpůsobit ve své praxi? pane Šikolo. Jak zmiňoval Pavel, máme tu novou legislativu zhruba měsíc, takže ty zkušenosti jsou omezené, ale nicméně už během toho měsíce jsou, protože samozřejmě investoři jsou, řekněme, na startování stavět obnovitelné zdroje, takže se to zkouší na tom stavebním úřadě. Máme tady i osvícený přístup, ale spíše ta zkušenost je zatím negativní. To znamená, že to to, co jsem zmiňoval, že je možné umistovat tu fotovoltaiku nebo vlastně i větrné elektrárny, větrné farmy, jakékoliv jiné zdroje do nezastaveného území, tak je zatím jako velký mentální práh pro ty úřady, aby ho překročili. Nelíbí se jim to moc, že by to takhle mělo fungovat, ale jak říkám, já si myslím, že zase ta praxe se srovná a že to možné bude, jo, ono, Stejně tak, jako jim nepřijde divné, že umístí do nezastaveného území e, dráty vysokého napětí, stejně tak, jako jim nepřijde divné, že tam umístí kravín jako zemědělské stavby, které už toto uvolnění měly do jo. Takže těch staveb, které bylo možné umístit do nezastavené území, je celá řada. Teď k ním přibyly teda obnovitelné zdroje energie, ale je to novinka a ta zkušenost zatím je taková, že se jim do toho moc nechce. Ale zkrátka máme tady legislativu, máme tady schválený zákon, stát se musí řídit zákonem, nic jiného mu nezbývá, má to tak jasně nařízeno, takže postupovat budeme podle toho, nebo úřady budou muset začít podle toho postupovat. Takže je tam pořád ještě nějaká setrvačnost, pane Doucho, chce tak tomu něco dodat? Určitě to, o čem mluvil kolega, je jednoznačně pravda. Je třeba si ale uvědomit, že to je opravdu zásadní změna toho dosavadního přístupu, takže než jak si navnímá celá státní zpráva, v čem ta změna spočívá, tak to bude nějakou dobu trvat. A je třeba říct jednu věc. Možnost umístit solární nebo větrný park mimo území stanovené územním plánem, ta novela zavádí, ale stanoví proto podmínky, Primárně pořád platí, že takové zdroje by se měly umístěvat tam, kde to územní plán stanoví. Mimo územní plán nebo mimo zastavitelnou plochu stanovenou územní plánem by to mělo být možné spíše ve výjimečných případech a za splnění podmínek. A ty podmínky jsou v zásadě. Nesmí to být v rozporu s územním plánem, to znamená, územní plán nesmí říkat žádné fotovoltaické elektrárny mimo zastavitelné území a musí to být v sladu s charakterem toho území, což je taková poměrně jaksi gumová definice a bude se v nejbližších měsících a možná letech hledat, jaká kritéria této definice musí být splněna, aby tato výjimka byla poskytnuta. Směřuje to zatím k tomu, že ta kritéria by měla být z hlediska ochrany životního prostředí, to znamená, pokud bude chtít někdo postavit solární park v Národním parku, tak to určitě není ten případ ta výjimka se nebude týkat zemědělské půdy té nejvyšší kvality. To znamená, pokud někdo bude chtít postavit solární park na první a druhé třídě bonity, tak zase to není ten případ, kdyby se ta výjimka měla aplikovat. A samozřejmě, že se bude týkat i nějakých zájmů památkové péče, že si nikdo nemůže myslet, že pokud bude chtít postavit větrný nebo solární park v ochraném pásmu městské památkové rezervace, takže všichni úředníci budou z toho nadšení a dají mu na to razítko, že nebude muset měnit územní plán. Takže toto jsou nějaká základní kritéria. A můžeme se bavit ještě o dalších. Dalším kritériem může být velikost toho projektu jako takového. Něco jiného bude, když někdo bude žádat o výjimku s projektem solárního parku, který bude na dvou hektarech a něco jiného bude, když to bude na 20, na 40 hektarech. E, něco jiného také bude, když bude mít souhlasné obce, na jejich územím by se, ten, by se ta výrobna měla umístěvat. A obec je ostatně orgánem, který schvaluje změnu územního plánu. A když obec řekne, my s tím souhlasíme s tím projektem, my žádnou změnu územního plánu dělat nechceme, tak pak samozřejmě ta státní zpráva má nějaký signál, že to je třeba ten případ, kdy takovou výjimku může zvažovat a nebo by ji dokonce měla udělit. Hmm. No a když se vrátíme ještě k té setrvačnosti stavebních úřadů, tak... Uh... Víte už třeba o nějakých případech, nebo řešili jste sami nějaké případy pro vaše klienty, kdy by investor měl tedy zájem vybudovat elektrárnu tedy už v tom novém režimu, ale stavební úřad nebo jiné prvky státní zprávy to nepovolili? Pokoušíme se o to s našimi klienty za tím prostřednictvím tzv. územně plánovací informace, což je takový právní nástroj, kterým vám vlastně ten úřad neformálně, i když jako na nějakém úředním dokumentu sdělí, jestli si myslí, že do toho území ten zdroj, tu stavbu je možné umístit. A z toho vlastně pramení ty zkušenosti, o kterých jsem mluvil. Jo. V několika případech to bylo jasně odmítavé ani náhodou. A máme jeden známý případ, kde teda ten úředník byl osvícený a říkal, jo, tak, tak do toho pojďte a tu žádost o stavební a územní povolení si podejte. Říká Luděk Šikola, pane Doucho. V zásadě ale většinová reakce těch úředníků a zase je pochopitelná, čekáme na nějaké metodické vedení z té ústřední úrovně, z ministerstva pro místní rozvoj. A je otázka, jestli tam nějaké bude. My si myslíme, že by mělo být a že je to v zájmu státu, aby nějaké metodické vedení dal, aby se ta výjimka neaplikovala ad hoc na základě Nějaké konkrétní úvahy, konkrétního úředníka na konkrétní obci, ale aby byla nějaká pravidla daná. Já chápu, že to je pro to Ministerstvo pro místní rozvoj jako obtížný úkol, takovou metodiku stanovit tak, aby se nenašel žádný případ, kdyby se ukázalo, že nějaké to pravidlo v té metodice je napsané špatně, ale je to možnost, jak ten stát může regulovat snahu investorů, do kterých oblastí, lokalit a ploch s těmi svými záměry jít. Tu možnost stát má a buď ji využije, anebo ji nevyužije. Když ji nevyužije, tak to bude chaos, který v některých případech může vést i k záměrům, které bychom si třeba nepřáli vidět. No a Luděk Škola na začátku říkal, že energetický zákon nebo energetické právo je hodně. Jo. Živá věc, pořád se mění. Dá se říct, že teď ta přijatá novela Lex Oze 1 je, řekněme, dostatečná a máme na nějaký čas pokoj, nebo je na čase už zase rovnou začít připravovat aktualizaci? Je to důležitý začátek a je to překročení určitého Rubikonu, kterou jsme se, jak jsem již zmiňoval, bychom se ani v minulých letech nenadáli, ale určitě je, určitě je nutné pokračovat. A rozvoj, především na úrovni toho developmentu, dále dále podpořit. Jo. Umíme si představit další ustanovení, které by ještě ulehčily vznik nových obnovitelných zdrojů. No a vedle toho tady máme oblasti, kterých se ta novela vlastně nedotýká a kde je velmi zapotřebí něco dělat. To je třeba otázka připojování nových zdrojů. Pokud chcete stavět nový zdroj, musíte požádat provozovatele distribuční soustavy aby vám e, umožnil připojení toho zdroje k distribuční soustavě, a on to neudělá, pokud té v té dané lokalitě není kapacita pro připojení takového zdroje. A k tomu je nastavený celý proces, který předpokládá vyhláška o připojování, a ta vyhláška je prostě dělaná na situace spíše takové, kdy jsme tady v minulosti měli maximálně několik stovek takových žádostí ročně. A teď jich máme desetitisíce a bude jich přibývat. A i pro ty provozovatele distribuční soustavy je stále těžší administrativně vyřizovat v termínech žádosti, které ty termíny vyhláška předpokládá a stanoví. E, takže je třeba tady udělat, dá se říct, kompletní reformu celého toho procesu připojování. Už jenom to, že vy, když si chcete postavit na střeše fotovoltaickou elektránu, e, tak dopředu si nemáte kde zjistit, nebo do denávnosti si neměli kde zjistit, jestli. Je v tom místě, kde jich chcete stavět kapacita pro tu elektrárnu v soustavě. Vy jste museli rovnou podat žádost o připojení, a pokud tam ta kapacita byla, tak vám rovnou přišla smlouva o připojení. Vy jste třeba ještě vůbec neměl ten projekt připravený, ani jste na to třeba neměl finance, ale už jste měl uzavřenou smlouvu o připojení, a tím jste třeba blokoval kapacitu v té soustavě někomu jinému, kdo by ten projekt mohl realizovat dřív. A to se nebavíme jenom o těch střešních elektrárnách, ale tady to je hlavně problém těch velkých instalací, kde je zbytečně uzavřeno velké množství smluv o připojení na projekty, které se zjevně nebudou realizovat, protože právě třeba nebude možné pro ně získat stavební povolení a ty třeba blokují kapacitu v síti pro jiné zdroje, které by měly větší šanci. V nedávné době, a tady je třeba zase trošku pochválit, EGD, jako jeden z těch velkých distributorů, přišel s takovou interaktivní mapou, kde si každý může zjistit, jestli v jeho lokalitě je, v jeho ulici dokonce, je to až na úroveň jednotlivých domů a ulic. Je kapacita pro připojení nějaké nové fotovoltaiky. Takže to je strašně potřebné a žádoucí, aby to udělali všichni distributoři a aby to nebylo jenom pro ty střešní elektrárny, ale aby to fungovalo i pro ty velké projekty, aby si každý investor mohl jednoduše zjistit, jestli v tom daném místě aspoň orientačně je kapacita pro připojení ho zdroje, než začne dělat nějaké kroky k jeho přípravě. A ještě bych doplnil jednu věc, která by pomohla rozvýhýbat ještě a vylepšit tu situaci. To, to se týká především těch prozumerů a tech energetických komunit a to je změna měření, způsobu měření uh, po fázích. Potřebovali bychom, aby se tahle ta situace změnila měřilo se zase součtově, tak jak se to dělá v celé Evropě. Víma teda nás, slovenská, myslím Portugalska, ale v celé jinak ty vyspělé západní Evropě se ta uh, výroba uh, měří uh, po součtově, nikoli v po fázích a tohle to by výrazně pomohlo, kdybychom se prostě k tomuhle řešení zase vrátili. Mm -hmm. Říká Luděk Šikola. Pojďme se teď posunout trošku dál. O, hodně skloněvanou novelou je i druhá novela energetického zákona známá jako Lex OZ2. Návrh jejího znění na konci února zveřejnilo Ministerstvo průmyslu a obchodu. My se spolu povídáme na začátku března, takže ještě nevíme, jestli se ta novela už dostala na vládu. Ale obecně, jak vy teda hodnotíte ty přínosy té navrhované novely? Budou opravdu tak zásadní, jak se od nich očekává? Když se mluví o této novele, tak se zpravidla k tomu dodává, že zavádí energetická společenství a často se to staví do situace, kdy energetická společenství je nějaký institut, nějaký pojem, který nám pomůže vyřešit celou tu situaci v energetice. Já bych spíš řekl, že tím klíčovým pojmem té novely je ne energetická společenství, ale sdílení elektřiny. Pokud ta novela něco přináší, tak sdílení elektřiny a nikoli jenom v rámci energetických společenství. Protože co je energetické společenství? To bude nějaká právnická osoba, která musí vzniknout s tím jsou spojené administrativní náklady, musí získat osvědčení energetického regulačního úřadu, s tím je spojena celá řada dalších e, požadavků, nároků a povinností. A pak, pokud to energetické společenství vlastní nebo bude vlastnit nějakou výrobnu, nějaký zdroj, tak pak ta elektřina se nějakým způsobem může využívat mezi členy energetického společenství. Ale ty administrativní překážky budou opravdu vysoké a přínos bude sdílení elektřiny, to znamená, Členové společenství nebudou platit část ceny elektřiny, která je cenou za tu elektřinu jako komoditu, za tu elektřinu jako, jako ten zdroj, ale bude muset platit celou tu regulovanou složku ceny elektřiny, to znamená poplatky za distribuční soustavu a další věci, které jsou s cenou elektřiny spojeny. A to sdílení, které ta novela zavádí, tak je mnohem širší. Bude se týkat vlastně nebo může se týkat každého, kdo má. Nějaký výrobní zdroj fotovoltaiku na střeše rodinného domu, a vedle toho má třeba ještě nějakou chatu nebo nějaký byt někde, a rád by přebytky té elektřiny vlastně spotřeboval v tom svém jiném odběrném místě. Tak tohle podle mě bude mnohem častější případ, kdy se vlastně využije přínosů té novely, než možná ta energetická společenství jako taková. Není to proto, že by energetická společenství byl špatný koncept ale je to proto, že ty podmínky, které tak, jak to novelu zatím známe, pro ně zavádí, jsou opravdu přísné. A já bych zmínil jednu, která mně přijde opravdu jako absurdní. A ta říká, že členem společenství, který může vykonávat reálný vliv na jeho činnost, musí být osoba, která má bydliště ve stejném okrese, jako je výrobna, kterou to společenství provozuje. Bydliště je faktický stav, že se ta osoba tam zdržuje. Pokud ta osoba ztratí bydliště v tom okrese, to znamená, stačí se přestěhovat, tak už vlastně to společenství porušuje ten energetický zákon, protože osoba nemá bydliště v daném okrese. A teď, jako kdo to bude kontrolovat? Společenství, které bude mít několik set svých členů, tak bude muset kontrolovat, jestli si některý z nich nepřestěhoval. Uh, protože v opačném případě to může znamenat, že přijde kontrola energetického regulačního úřadu, která může v krajním případě, a teď to jako přehánímat absurdum, ale ten zákon to teoreticky umožňuje, prostě to společenství zrušit. Takže je tam řada takových, řekněme, dílčích překážek, které si každý rozmyslí, když bude chtít uh, to společenství zakládat, a řada z nich nám přijde poměrně zbytečná. Že by tam být ani nemuseli. Hmm. A na druhou stranu, když říkáte, že oblíbená asi bude ta možnost, že někdo má solární elektrárnu i na chatě a bude si tu elektřinu posílat domů, tak mně jako právnímu lajkovi to tedy připadá jako aspoň dobrý začátek. To nepochybně. Vůbec nespochybňujeme to, že je dobré, že tady budeme mít koncept energetických společenství, aktivní zákazníky a sdílení elektřiny. Otázka je, jestli se v tom rovnou od začátku nemohlo udělat víc, když se podíváme na to, jak to funguje v některých okolních zemích, tak je to velmi inspirativní pro to, co bychom mohli zavádět i v České republice a bohužel se toho nevyužije. Říká Pavel Doucha, Luďku, chcete něco dodat? K Lexoze bych dodal ještě jednu pozitivní věc, která se tam objevuje a Pavel už o tom mluvil, že někteří ty distributoři už to začali dělat vlastně dobrovolně, to znamená zveřejňovat jejich, jejich kapacity, jejich možnosti připojení. Tak tenhle ta novela zákona vlastně jim to ukládá a měli by na měsíční bázi být vlastně online vidět jako jejich připojovací kapacity, což je prostě pro plánování výstavby toho zdroje jako zásadní naprosto. Mm. Pánové, čas dnešního podcastu se už chýlí ke konci, tak můžeme si prosím představit, jaké změny bychom letos ještě měli očekávat, na co se ještě připravit. Doufáme, že bude znovu zavedeno součtové měření pro ty malé zdroje, to znamená zejména pro fotovoltaické elektrárny na rodinných domech, to znamená že bude eliminovaná situace, kdy zároveň dodáváte přebytky své výroby do soustavy a zároveň platíte za spotřebovanou elektřinu z distribuční soustavy. Doufáme, že bude samozřejmě schválená novela, kterou tady označujeme kolex jako OZ2. A rádi bychom viděli a považujeme za velmi potřebné aby se udělali i ty další kroky k implementaci evropských směrnic, o kterých už jsem mluvil na začátku, to znamená zavedení akumulace, agregace a dalších institutů evropského práva do České energetiky. Já si myslím, že bychom potřebovali ukončit už také debaty o novém stavebním zákoně a vrhnout se prostě do aplikace podle něho, protože ačkoliv byl v průběhu teďka nové vlády poměrně dost vykostřen, tak stále tam je spoustu dobrých nových institutů, které zase situaci by mohli ulehčit. Je tam například spojené územní a stavební řízení do, do, jednoho řízení. Je tam omezená možnost to odvolávání účastníků řízení u některých takzvaně vyhrazených staveb. Zase by ten proces měl být jednodušší. Takže vedle té energetické legislativy bychom byli rádi, kdyby už jsme skonečně měli s definitivní platností uh, definitivní změní uh, nového stavebního zákona. Světluje. Luděk Šikola, advokát a partner advokátní kanceláře Doucha Šikola, advokáti. Uh, Luďku, já vám děkuji za dnešní povídání. Naschledanou. A byl to s námi také druhý partner, Pavel Doucha. Děkuji a budu se těšit zase někdy příště. Také děkuji. A to je z dnešního podcastu pod proudem vše. Od mikrofonu se loučí a zase příště naslyšenou se těší Ondřej Novák.